Štěpán Martinec je předsedou Krajského sdružení Svobodných. Svobodní jsou organizováni ve 14 krajích v krajských sdruženích. Pan Petr Pořízek se chopil organizace této akce a byl čerstvě zvolen do Republikového výboru Svobodných, což je 49členný orgán, který má odpovědnost jak za přípravu pravidel primárek, podle kterých sestavujeme hlasováním naše kandidátní listiny, aby nahoře byli ti nejlepší, nejschopnější, a který hlasuje o tom, co bude programem Svobodných. Schází se zhruba jednou za 3 měsíce a právě jsme nedávno obnovili tento výbor, protože velké skupině členů skončil jejich dvouletý mandát. Já než začnu s tou přednáškou o bankrotující eurozóně, tak nemůžu nezmínit tu věc, ze které jsme asi měli všichni radost, a to je, že podruhé za sebou Faktum zmínil s číslem 3, něco svobodné ve svých preferencích. My z toho máme radost. Samozřejmě nepřeceňujeme to, zatím se neobjevujeme v těch průzkumech STEMu nebo IVVM, ale zdá se nám to logické a potvrzuje to určitý trend. A i návštěvnost v tomto sále, myslím, potvrzuje tento trend, a i to, že nám každý měsíc přibývají členové a příznivci registrovaní v naší straně, a že tím pádem nemá obavu, že dáme dohromady kvalitní kandidátní listiny v krajských volbách. Protože probíhají právě primárky na ta horní místa v Jihomoravském kraji, tak my budeme vědět, kdo budou ti první 3, kteří povedou tu kandidátní listinu, ale víme, že potřebujeme naplnit i ten zbytek, takže kdo jste členové a příznivci, tak buďte určitě připraveni nám pomoci až do toho 50. nebo kolikátého místa tu kandidátní listinu naplnit, a kdo ještě nejste členové a příznivci, členové nebo příznivci, tak o tom případně uvažujte. Ale máme radost, že když jste jenom takhle na Facebooku, že vám to umožňuje se takto o těch našich akcích dozvědět. Já jsem měl dnes besedy se studenty na školách v Břeclavi, na Mendelově univerzitě zde v Brně, zítra ještě pokračuju ve Znojmě. Vlastně mi to tak vyšlo, že jsem měl 2 volné dny, kdy neučím na svých školách v Praze. Jinak připomínám, tady jsou ještě evidentně 2 volné židle, kdo nemá kde sedět. Tady jsou evidentně 2 volné židle a tady jsou také určitě ještě 2 volné židle. Takže prosím, kdo nesedí, tak můžete využít tato místa. Tady 2, tady 2, tady 2. Domluvili jsme se tak, že ta moje přednáška bude trvat asi 40 minut a pak bude následovat beseda, což neznamená, že nemůžete už během toho mého úvodního 40-minutového slova se hlásit se svými komentáři nebo otázkami. Každý ví, že eurozóna je v krizi a že to začalo de facto bankrotem Řecka, a ono je to možná symptomatické, protože my se vyvíjíme jako Česká republika podobně nebezpečným směrem. Nemáme sice naštěstí euro, ale naše vlády nás od roku zhruba 1999 zadlužují tempem v průměru 100 miliard korun ročně, to znamená, není se co divit, že státní dluh narostl do výše 1500 miliard v podstatě, a ono to zřejmě souvisí s povahou naší demokracie, řecké demokracie, že politici vlastně mají volné ruce v zadlužování, mají volné ruce ve zvyšování daní, a Řecko nám ukazuje, kam to vede, ve spojení navíc s eurem. A byla by chyba myslet si, že tento náš model demokracie je nějaký nadřazený některým jiným modelům. Za prvé, země jako je Česká republika, nebo Řecko, nebo Španělsko, nebo Portugalsko mají s demokracií vlastně velmi strohé zkušenosti. Za posledních 100 let asi většinu doby tyto země byly v nějaké formě diktatury nebo fašistického režimu, občanské války v případě Řecka, a pak si zažili tedy významnou část své existence v Evropské unii, kde demokracie je taky limitovaná. Poslanci smějí hlasovat, ale nesmí to být proti evropským směrnicím. Je to do značné míry taková hra na demokracii. A jednou stránkou tohoto procesu je i neustále rostoucí státní dluh. Neměli bychom teda se Řecku nějak posmívat, spíš bychom si měli z toho celého vzít nějaké ponaučení. Byla řeč o dotacích, že se dostali i do popkultury ve formě 4lístků. Tady vidíme,
že Řecko bylo od vstupu do Evropských společenství v roce 1981 trvalé čistým příjemcem evropských dotací. Ten graf ukazuje, že je to zhruba 300 euro na osobu, kolik Řekové dostávali z bruselského rozpočtu, nad rámec toho, co do něj zaplatili. Je to tedy čistá pozice a za to období od roku 1981 dosud Řekové takto nazbírali čistého částku, která odpovídá 100 miliardám eur, což je zhruba jako 2500 miliard korun. Člověk si samozřejmě klade otázku, když je v Řecku, kde jsou ty peníze, jenom tam občas vidíte zaprášené cedule, financováno z peněz daňových poplatníků. Mimochodem, my tady máme k dispozici takové přelepky, jestli to Ive tam může ukázat, co tam je, takže kdo uvidí nějakou takovou ošklivou ceduli, tak může nenápadně z kapucí na hlavě tam vylepit financováno penězi daňového poplatníka, abychom uvedli ty informace na pravou míru. Ale co se dělo v Řecku? Oni si říkali, musíme přeci čerpat dotace a je tam kofinancování. Musíme tedy kofinancovat. Musíme tedy se zadlužit, abychom měli na kofinancování. Ten systém je automaticky vedl do dluhu. Další věc, která je vedla do dluhu, bylo, že přeci maastrichtské kritérium 3% hrubého domácího produktu je povolený deficit, tak ho dělejme. To je vlastně téměř jak svaté slovo z Evropské unie. Co se také dělo, že od zavedení eura tyto dotace způsobovaly výrazný růst cenové hladiny. To je základ měnové teorie, že když někde přibývají peníze a zároveň nepřibývá produktů, které jsou v té zemi vytvořeny a které jsou k mání, tak to vede samozřejmě k růstu cenové hladiny. Takže Řecko, ačkoliv je to ekonomika tak nějak na podobné ekonomické úrovni jako Česká republika, někdo by mohl říct na nižší, když tam tak tou zemí projíždí, tak nominálně vyjádřeno v eurech, jejich hrubý domácí produkt je zhruba tak o polovinu větší než v České republice. Ale to neznamená, že by se jim žilo lépe, že by byli bohatší. Pouze to znamená, že v přepočtu jsou jejich důchody ne 10 000, ale 20 000 a minimální mzda ne 8, ale 20 000 korun v přepočtu na koruny. A jim to způsobuje v podstatě obrovskou ztrátu konkurenceschopnosti. Oni jsou v tom euru jakoby zajati a nemají šanci k návratu konkurenceschopnosti, leda tou velmi bolestivou cestou, že jejich nominální hrubý domácí produkt teď bude několik let klesat. Tyto dotace jsou tedy jednou z příčin těch jejich problémů. Když euro vznikalo, nositel Nobelovy ceny za ekonomii Milton Friedman řekl takovou svoji predikci. Podle mě se eurozóna do 10 do 15 let rozpadne. On měl dobré důvody to říkat, protože se opíral o docela pevnou ekonomickou teorii, která říká, že měnová unie může těžko fungovat na ekonomicky rozličném území, nestejném území, pokud zároveň se nejedná o to, čemu ekonomové říkají fiskální unie. To znamená oblast, kde se daně platí do jednoho rozpočtu a z toho jednoho rozpočtu se vyplácejí důchody, dávky v nezaměstnanosti a podobně. Protože když postihne nějaký region v nějaké fiskální unii, třeba Skotsko ve Velké Británii, nebo stát Indiana v USA, nebo stát Durynsko v Německu, no tak ti lidé tam sice nemají svoji měnu, která by najednou mohla v reakci na hospodářský pokles oslabit, ale jsou propojeni v tom, čemu se říká fiskální unie. Oni tedy platí méně daní, protože přijdou o práci, jsou nezaměstnaní, nemají příjem, neplatí daně, platí méně daní do centrálního rozpočtu. Skotové v Londýně, Němci v Berlíně a tak dále. Zároveň dostávají do toho regionu více peněz, různých dávek z centrálního rozpočtu. To znamená, najednou ten region je sice jakoby v deficitu, kdybychom byli schopni sledovat nějaké finanční toky, ale nemusí se zadlužovat, protože peníze jedou do společného rozpočtu a jdou z něho zase zpátky. Milton Friedman varoval, no tak zaprvé Evropská unie má sice společný rozpočet, který ovšem tvoří 1% HDP členských států a který je veškerý rozdělen na zemědělské dotace a na všelijaké projekty, které vidíme všude na těch cedulích. A
není ani vůle, ani nikdo nechce, ani my nechceme, ani Němci nechtějí, aby se ten rozpočet navýšil, abychom my platili místo 40 miliard korun do bruselského rozpočtu 80-160 miliard korun ročně. Aby se z toho platili nezaměstnaní někde v Řecku nebo ve Španělsku. Takže tomu ani není vůle, Milton Friedman to věděl a měl jasně vyargumentováno a už v roce 1998 říkal, myslím si, že evropská společná měna je velké hazardování. A říká, bohužel evropský společný trh nemá některé charakteristiky, které jsou nezbytné k tomu, aby tam měnová unie fungovala dobře, aby tam společná měna fungovala dobře. A on říkal do 10-15 let, protože ekonomové vědí, že existuje něco, čemu se možná nesprávně říká hospodářský cyklus, že většinou ekonomiky mají tendenci pár let růst a pak přijde vždy nějaká recese. V České republice, kdo si pamatuje, tak přišel hospodářský útlum. Samozřejmě, když padl Sovětský svaz a všechno se měnilo, tak na začátku 90. let byl hospodářský pokles, pak přišel hospodářský útlum v roce 1997, pak jsme měli společnou recesi se zbytkem světa v roce 2008, která přišla z amerického hypotečního trhu. Prostě jednou za 10, za 15 let, někdy i dříve, takovéto nějaké události přicházejí. A pokud přijdou na vaši ekonomiku a ta nemá svoji měnu, která by reagovala oslabením, tak se dostáváte do problému. Proto on říká do 10 do 15 let. Na tom je postavena ta předpověď. A tehdy jiný profesor ekonomie, ovšem už ne v pozici akademické, ale v pozici nejvyššího úředníka Evropské unie, pan Romano Prodi, Ital, na tyto výtky ekonomů říkal, ano, já vím, taková krize jednou přijde, samozřejmě. Evropská unie není tomu, čemu ekonomové říkají optimální měnová oblast, no ale my pak nějaké nové ekonomické nástroje vytvoříme. A týdeník Economist, britský týdeník, v lednu 2002, když vzniklo euro, když se zrušily papírové marky a franky a zavedlo se papírové euro, tak k tomu poznamenal v tom lednovém vydání, kdy tedy euro slavnostně vzniklo, že pan Prodi je trošku v tom vágní, neurčitý, ale že se už hovoří o tom, že by se buď měly zavést společné daně z příjmu do bruselského rozpočtu, anebo že by se vytvořil nějaký záchranný fond eurozóny, ze kterého by se dotovali, zachraňovali ty země v potížích. Toto napsal Economist v lednu 2002. Není tedy pravda, že by ta evropská měna byla vytvořena nějak naivně a že by se nevědělo a nediskutovalo o těch možných problémech. Vědělo a diskutovalo, pouze převážila politická vůle a v rámci Evropské unie převážily názory, i tak to euro zavedeme, pak se to nějak bude řešit. Já jsem patřil v té době, rok 99, 2000, 2001, 2, mezi ty ekonomy, kteří předtím varovali. Vydal jsem knížku, která je nyní už po těch 10 letech volně ke stažení na webu, jmenovala se Úskalí evropské integrace a říkám tam, než měnově integrovat nesourodé oblasti, tím je poškodit a pak případně zachraňovat penězi cizích daňových poplatníků, je lepší zachovat si vlastní měnu. Nebo ani jedna z pozic, které členství v měnové unii nabízí, není šťastná. Buď patřit mezi země poškozené, nebo na poškozené doplácet. To není, že bych byl tak chytrý, že bych to vymyslel opět, jen jsem četl Friedmana, četl jsem další ekonomy, kteří toto říkali dávno. A mezi nimi samozřejmě Václava Klause. Tedy opět je to věc, která byla debatovaná, pouze se nedostala do těch oficiálních sdělení. Ta knížka byla tak spíš pro fajnšmekry v té době, tyto věci nevycházely prakticky v novinách v té době. Protože si toho ovšem politici byli vědomí, zejména v Německu, kde existovala tradice solidní měny poválečné, solidní pevné marky, tak zejména němečtí politici prosadili několik takových ochranných věcí do Evropské smlouvy, do smlouvy o Evropské unii, která nařídila zavedení eura. A tou jednou věcí byl odstavec, který říká v té smlouvě, že Evropská unie neručí za závazky druhých a ani že členské státy neručí za dluhy ostatních členských států. A dále se tam zabudovalo něco, co se nazvalo pakt stability a růstu. Zřejmě, aby to zajistilo, že bude v eurozóně stabilita a že eurozóna poroste.
Dnes víme, že ani neroste, ani není stabilní. To pravidlo řeklo, že země nesmí mít deficit rozpočtu větší než 3% hrubého domácího produktu, což je v případě České republiky zhruba 100 miliard korun, nebo něco přes 100 miliard. To je, bohužel, toto číslo dalo zelenou všem státům, aby se obrovsky zadlužovali, protože 3% je obrovské zadlužování. Stačí dodržovat 10 let toto kritérium a naroste nám státní dluh o 1 bilion korun. O 1000 miliard korun. Takže samotná tato hladina byla velmi špatná. Nicméně, proč stanovili tedy tuto hranici? No, protože v té době Německo a Francie měly zhruba deficit rozpočtu 3% hrubého domácího produktu, tak potřebovali dát do smlouvy nějakou hranici, kterou splňovali. Stanovil se v té smlouvě systém sankcí pro země, které to nebudou plnit, který vyvrcholil v případě, že by země nedbala doporučení Evropské komise, uvalením pokuty ve výši 0,5% hrubého domácího produktu, což by v České republice bylo něco jako 18 miliard korun pokuta. Problém bylo, že ten pakt stability a růstu nikdo nedodržoval. Že se ukázalo, že tato smlouva je nevymáhatelná. Tento graf, který z dálky asi nevidíte dobře, ukazuje úroky z řeckého dluhu. Když Řecko chtělo vydat další dluhopisy, aby si půjčilo, kolik muselo nabídnout úrok, aby si někdo ty jeho dluhopisy koupil. Po zavedení eura měly tendenci úroky klesat. Ti investoři věřili, že jakmile je Řecko v eurozóně, tak vlastně riziko mizí, že už tam nebude inflace, není důvod se tedy bát znehodnocení té investice, že vlastně bankrot nehrozí, protože je tady pakt stability a růstu a konec konců jsou v eurozóně. Sice smlouva říká, že jeden členský stát neručí za dluhy druhých, ale je to eurozóna, přeci nenechají nakonec jeden stát padnout. A úroky měly tendenci konvergovat k úrovni, kterou platilo ze svých dluhů Německo. Situace se ale změnila zhruba v roce 2007, kdy najednou si ti investoři říkali, no ono to možná není tak jistý, možná přeci jenom to Řecko zbankrotuje nebo nebude schopno platit své dluhy včas. A polehoučku ty úroky začaly zase se odchylovat od těch německých. A situace se vyhrotila v březnu 2010, kdy řecká vláda, aby vůbec si někdo koupil jejich dluhopis, musela nabídnout úrok 8%. A ona v té době potřebovala vydat dluhopisy jednak na financování aktuálního schodku svého rozpočtu, což bylo v podstatě 20 miliard euro. No ale pak potřebovala vydat dluhopisy dalších 20 nebo 40 miliard nebo ještě více miliard euro, aby měla peníze na splacení starých dluhopisů, které byly vydány třeba před 10 lety, před 20 lety a měly splatnost v tom roce 2010. Pokud nikdo Řecku už nebyl ochoten půjčit, ani za 8, ani za 9, ani za 10, to už každý věděl, že by Řecko nebylo schopno splácet, a to si snadno domyslíme, že by nebylo schopno splácet. Česká republika dává na úroky ze státního rozpočtu bankám, na úroky z dluhů asi 65 miliard ročně. A to máme úroky necelá 4%. A kdybychom platili dvojnásobný úrok, tak by najednou ta částka ze státního rozpočtu byla 130 miliard. A kdybychom byli zadluženi tak jako Řecko a neplatili bychom to z dluhu 1500 miliard korun, ale z dluhu 4násobného, tak by najednou jenom úrokové náklady byly 500 miliard korun ročně. Což je jasné, že nikdo by nebyl schopen splácet. To znamená, v ten moment už Řecku nikdo nebyl ochotný půjčit. Řecká vláda se pokusila snížit některé své výdaje na státní úředníky, některá privilegia. Nesetkalo se to s pochopením veřejnosti, hořela tam nějaká auta, nějaké banky a v ten moment se Řecko obrátilo se žádostí o státní půjčku na Německo, Francii a další státy. Evropská unie měla zakázáno zachraňovat země, protože smlouva říká, neručí za dluhy jiných. Přesto Německo zorganizovalo tuto hromadnou půjčku, byť to byl vždycky vztah mezi Řeckem, Německem, Řeckem, Finskem a tak dále. Byly to dvojstranné dohody.
A domluvili se, že mu půjčí dohromady 110 miliard eur a že to bude na 3 roky a že to bude s úrokem 5,2%. Kdyby to tak mělo být, tak to znamená, že za rok v březnu by ta půjčka byla splatná a že by Řecko mělo splatit 110 miliard eur a že každý rok má platit 5,2%. Pro představu, řecká ekonomika je zhruba tak velká jako česká. Svým bohatstvím na obyvatele, zatímco my máme 10,5 milionů lidí, oni mají asi 11. Je to srovnatelná ekonomika. Představte si, že by v situaci, jako bylo Řecko, se odstala, a mohlo se to stát, stalo se to v Maďarsku, stalo se to v Lotyšsku, že by se odstala Česká republika a že bychom najednou nebyli schopni udat své dluhopisy na trhu v březnu 2010. Představme si, že bychom dostali takovouto půjčku 110 miliard eur, což je 2600 miliard korun. A teď každý rok bychom z toho platili úrok, k těm úrokům, co už platíme, a 5,2% z 2600 miliard korun, tak to je, jestli dobře počítám, tak je to zhruba jako 6 miliard euro ročně, jestli to někdo umí pronásobit, krát 25, tak je to určitě víc než 100 miliard. No. A tak už to samo o sobě je asi velmi těžké. Teď si představte, že přijde březen 2013 a věřitelé volají, tak víte, že je zítra splatnost té půjčky. A najednou my bychom měli splatit 2600 miliard korun. Naše vláda není schopná někde uspořit miliardu. Takže je jasné, že bychom to nebyli schopni splácet. Takže každý, kdo jenom maličko rozumí těm věcem, tak věděl, že Řecko nebude schopno splatit tuto půjčku. Zatím to vyřešili tak, že mu protáhli splatnost ze 3 na 7 let a že mu poskytli další půjčku 130 miliard eur. Proč to udělali? Tak samozřejmě proto, že jsou to zejména francouzské banky a německé penzijní fondy, které nakoupily ty řecké dluhopisy. A v momentě, kdy řecká vláda není schopna prodat nové dluhopisy, tak tím pádem nezíská peníze na to, aby splatila ty staré. Ty staré, které drží francouzské banky a německé penzijní fondy. A proto se zorganizovaly tady ty půjčky, kde vzali státy 110 miliard eur na to, aby půjčili Řecku. Samozřejmě, že si půjčili. Vydali dluhopisy, ty dluhopisy si koupily německé penzijní fondy a francouzské banky. Vlády Německá a Francie získaly a dalších států získali 110 miliard eur. Ty peníze půjčili Řecku na tento úrok a Řecko tím pádem mohlo splatit německým penzijním fondům a francouzským bankám dluhopisy ten rok splatné. To je tedy zřejmě hlavní důvod, proč jsou tyto půjčky poskytovány. Další důvod může být, že si asi Německo a Francie a nikdo nepřeje, aby v Řecku byla nějaká revoluce, státní převrat, vojenský půjč a podobně. Občanská válka. A pokud takhle lidi bouřili v momentě, kdy vláda chtěla seškrtat někde 1 miliardu euro, tak neschopnost vydat další obligace znamená seškrtat deficit 10% hrubého domácího produktu, což je v případě Řecka asi 20% státního rozpočtu. To je jako kdyby najednou naše vláda ze dne na den musela seškrtat asi tak 300 miliard korun státních výdajů. Protože v ten moment, když už vám nikdo nepůjčí, daně zvýšit schopní nejste, tak nejde o to, jestli umíme někde uspořit miliardu korun nebo 2. Jde o to, že prostě ty peníze nebudou, tak se nevydají. To s tím jinak naložit nejde. Takže to může být druhý důvod. Třetí důvod, proč nenechat tedy to Řecko zbankrotovat úplně, proč ho nenechat udělat si svoji vlastní měnu, tak to je důvod politický. Paní Merkelová i pan Sarkozy se obávají, že tím pádem by se jim zhroutil celý projekt. Každý ekonomicky řekne, to by bylo nejracionálnější. Nechat je, ať si udělají svoji vlastní měnu, ať férově zbankrotují, někdo přijde holt o své investice do řeckých dluhopisů, ale Řecku se navrátí konkurenceschopnost, ta ekonomika bude moci opět fungovat. Ale z politických důvodů ho tlačí zůstávat stále v té eurozóně. Evropská
Měnová unie si pak vytvořila instituci zvanou FSF, Evropský záchranný nástroj, European Financial Stability Facility. Vytvořili to jako SRO nebo akciovou společnost podle lucemburského práva a akcionáři jsou tam vlády jednotlivých zemí eurozóny, tedy Češi v tom nejsou. A domluvili se, že vytvoří tuto instituci, aby když přijde další problém, další země, aby žádala o peníze už v této instituci, aby nemusela mít 27 nebo 18 bilaterálních smluv. Když v prosinci 2010 se do stejné situace dostalo Portugalsko, tak šly půjčky už z tohoto záchranného fondu a Portugalsko dostalo 67,5 miliardy euro. Opět na krytí deficitu a na splacení starých dluhů. Kde vzal FSF peníze na to, aby jim půjčil, a kde vzala Evropská unie na to, aby půjčila Portugalsku? Vydali dluhopisy, natiskla až potom, vydali dluhopisy. Neboli tento fond, ve kterém bylo základní jmění zhruba 1 euro, ty státy tam nevložily nic než jako svůj závazek platit případné ztráty, tak vydala dluhopisy. A řekla investorům, kupte si tady naše dluhopisy, my ty získané peníze budeme investovat do půjčky Portugalsku a dalším státům. Až oni vrátí ty půjčky za 3 roky, tak my tím pádem budeme mít peníze na to, abychom splatili tyto dluhopisy. Kdo by si takové dluhopisy koupil? Nikdo. To znamená, koupil si je někdo jenom proto, že státy poskytly garance. Neboli, až přijde za 3 nebo za 7 let situace, že Portugalsko nebude schopno splatit tyto půjčky, jakože nebude, protože to nejde, tak šéf FSF zavolá do členských států a řekne, víte o tom, že jste před 3 a před 7 lety poskytli garance a že jste je poskytli tak, že jste to ratifikovali ve vašich parlamentech, že to je tedy podle mezinárodního práva legálně platné. A tam bude nějaký ministr financí nebo premiér a řekne, no to už si nepamatujeme, ale ověříme to a zjistí, že opravdu poskytli garance. Takže v ten moment budou členské státy požádány, aby plnili své závazky. Nejprve 22,5 miliardy, pak znovu, nakonec dohromady 500 miliard eur. Evropská unie se bojí, že stále toto nestačí, takže na posledním summitu dohodla kancelářka Merkelová další zdvojnásobení této kapacity. Když říkají zdvojnásobení kapacity, je to jenom takový newspeak, říká se to zdvojnásobení těch závazků, těch garancí. Oni tam žádné peníze hotově nedávají, protože hotově žádné peníze nemají. Následovalo po Irsku následovalo Portugalsko, úplně stejný scénář a dostali půjčku 78 miliard eur. A blízko té situaci jsou i další 2 země, Španělsko a Itálie. A všichni vědí, že kdyby o stejnou půjčku nebo o půjčku na krytí svých aktuálních závazků požádala Itálie a požádalo Španělsko, tak ani ten navýšený záchranný mechanismus nebude stačit. A hlavně, jak ubývá těch, kteří se mají na těch půjčkách podílet a kteří mají dávat ty závazky, ty garance, záruky, tak to znamená, že na ně připadá stále více peněz a stává se stále méně a méně schůdné tyto závazky platit. Česká republika aktuálně platí z vydávaných dluhopisů asi 3,5% na trhu, což je méně než Belgie, než Itálie, ale je to více než Rakousko, Francie, Nizozemí, Německo. Ano? Já se domnívám, že říkáte, že v tuto chvíli se ví, že pokud by ty státy požádali, že by v tom fondu ty peníze nebyly, tak problém je v tom, že zároveň se ví, že pokud by požádali, tak i ten fond byl navýšen a ty peníze by tam, oni by tam nebyly, ale ty záruky by tam byly. Což vede k tomu, že oni se nebojí dále riskovat, že budou potřebovat jenom půjčku požádat. Ono ale není jisté, že když požádá Španělsko nebo Itálie o půjčku toho fondu, tak co bude muset udělat fond? Vydá dluhopisy. A teď jde o to, jestli tomu stále budou ti investoři věřit, že nakonec, sice jsou tam garance členských států, Německa, Francie a tak dále, ale jsou tam garance vlastně Itálie, Španělská, Portugalská. A teď jako investor si řeknete, no tak
Garance na papíru jsou koupit dluhopis, kde je napsáno, že když tito dlužníci nesplatí, tak nastoupí ti garantoři, ti ručitelé a ti to zaplatí. Ale zaplatí to opravdu? Zaplatí to, když nic nemají? Když vydají dluhopisy, koupí si je od nich někdo, aby mohli splatit ty své závazky? Takže jedna věc je, co je napsáno na papíře, ale druhá věc je, co asi tak bude politickou realitou. Takže teď je jasný, že garantorem už těžko, nebo za solidního ručitele těžko můžeme považovat Řecko, těžko Irsko, těžko Portugalsko. A sotva Španělsko a sotva Itálii. A pravděpodobně sotva Francii. Takže, a teď bychom mohli mluvit dál o Slovensku a o Slovinsku a o dalších zemích. Takže kdo by nakonec platil ty záruky, byť jsou na papíře? To se pak může stát, že za 7 let nebo za 3 roky někdo zavolá a řekne, vy jste dali záruku na půjčky Portugalsku. Portugalsko teď nebylo schopno zaplatit, tak zaplaťte tu záruku. A ministr financí řekne, jo, víme o tom, to je náš závazek. Přijde na vládu a řekne, hele, to je tady problém, my jsme byli požádáni o ty záruky. Pojďme tedy vydat dluhopisy na splacení těch záruk. A teď najednou všechny členské státy eurozóny vydají na trh dluhopisy, protože budou potřebovat plnit záruky. To je najednou takové vrhnutí poptávky, které bude znamenat přetlak nabídky dluhopisů nad poptávkou, bude to znamenat růst úroků, bude to znamenat, že některé z těch států vůbec ty dluhopisy neudají. Takže jedna věc může být politické přání splnit své závazky a druhá věc může být samozřejmě politická realita. Já jsem tu chtěl říct, že tohle si pořád ještě ty země neuvědomují, nebo tedy voliči v těch zemích. Mají pocit, že prostě to pořád roste, ten záchranný mechanismus se může si dál pořád, že 3%. Trošku to připomíná ten Titanic, kde se stále na palubě hraje a někdo si nechce přiznat, že se to potápí. A samozřejmě, že jsou dobré příklady. Dobrým příkladem je Švýcarsko, které si referendem z roku 2002 přidalo do své ústavy článek 126 o tom, že vláda musí předkládat rozpočet parlamentu jako vyrovnaný a pak ho také musí jako vyrovnaný držet. Lidé to schválili, ve Švýcarsku se na změnu ústavy vyžaduje takzvaná dvojí většina lidí, většina kantonů a od té doby to mají v ústavě. Oni od té doby dodržují vyrovnaný rozpočet. Dokázali to i v době té hospodářské recese 2008-2009 a oni se prostě od té doby nezadlužují. Když ve stejném roce předložil podobný zákon českému parlamentu Václav Klaus jakožto poslanec, tak ten jeho návrh, který zněl velmi podobně, nedostal dostatek hlasů. U nás se na ústavní změnu vyžaduje 3/5 většina obou komor. Ten návrh zákona dostal asi tak necelých 70 hlasů. Takže od té doby se vlastně Česká republika mohla samozřejmě dál zadlužovat a zadlužovala se. A využívaly toho všechny vlády od té doby, Špidlová, Grossová, Paroubková, Topolánková, Nečasová, jestli jsem na někoho nezapomněl. Všechny stejným tempem, ať se jmenovali oranžově nebo modře, nebyl v tom prakticky žádný rozdíl. No, z nějakých důvodů se mi na tomto notebooku nezobrazuje ten graf, ale to nevadí. Já vám řeknu, co na něm je. Na tom grafu je zobrazeno, jak do roku 97 zůstával státní dluh na úrovni pod 200 miliard korun a najednou v roce 1998 začal růst a během 4 let do roku 2002 se dostal na dvojnásobek, na 400 miliard korun. A v tu dobu Václav Klaus varoval a říkal, teď za 4 roky jsme prakticky zdvojnásobili dluh, pojďme dál do ústavy tady to omezení, jinak to nedopadne dobře. A nevyšlo to a dneska ten dluh představuje asi 1500 miliard korun, 45% hrubého domácího produktu, zhruba 150 000 korun na obyvatele. A to, že takhle to dál nejde, si začínají různé státy uvědomovat. A Evropská unie přišla se smlouvou, které se říkalo smlouva o fiskální unii, pak se tomu říkalo fiskální pakt, nakonec se to jmenuje něco jako smlouva o rozpočtové koordinaci nebo tak nějak. A tu smlouvu podepsali, zatím asi ještě neratifikovali,
skoro všechny členské státy EU, kromě dvou, kromě České republiky a Velké Británie. Ta smlouva má takové dvě základní charakteristiky. Za prvé, státy se zavazují, že do svých ústav zabudují pravidla vyrovnaného rozpočtu, nebo pravidla tzv. Dluhové brzdy. To je dobré. To já si přeju, aby u nás bylo uzákoněno v ústavě i bez smlouvy. Ale řekl bych, že je dobře, že se Česká republika k té smlouvě nepřidala, protože další důležitá věc, kterou ta smlouva říká, že smluvní strany, tedy ty státy, se zavazují, že v případě, že jejich deficit bude větší než povolený limit, což je prakticky větší než 0 nebo 0,4% HDP, tak už nebude na nich, co s tím rozpočtem udělají. Budou přímo podléhat tomu, co řekne Evropská komise, že mají udělat. A my vidíme, jak to funguje, respektive nefunguje v Řecku. Řecko dostalo podmíněné půjčky. Podmíněné znamená, že tady máte půjčku, ale budete dělat to a to, a jinak nedostanete další část té půjčky. Dává se jim to po částech. A ty podmínky jsou, jakože zvýšíte tyhle daně, seškrtáte tyhle výdaje, tohle budete privatizovat. Problém je, že když se podíváme do Řecka, tak to nefunguje. Zvýšili jim na dvojnásobek daň z DPH v restauracích, ale nevybrali dvojnásobek peněz. Prostě takhle to v ekonomii samozřejmě nefunguje. A nebo slyšeli jsme bizarní nápady německého ministra financí, který říká, no, oni by tam teď měli bychom jim jako je přimět k tomu, aby tam udělali víc solárních elektráren. To jsou nápady, které můžeme očekávat. A když si představíme, že se někdy svobodným podaří dostat do parlamentu v roce 2014, podaří se jim mít vliv na to, jak bude sestaván rozpočet, a měli bychom svůj plán zrušit podporu biopaliv a různé další nesmysly, seškrtat nesmyslné dotace, a Evropská unie řekne, ne, to si vymyslíte, ale vy jste podepsali tady smlouvu, ratifikovali smlouvu a vy to budete dělat tak, jak vy říkáme. Proto je dobře, že ta smlouva nebyla Českou republikou podepsána, ale vláda by měla uzákonit pravidlo vyrovnaného rozpočtu. Ona tedy upřímně, nedovedu si představit, jak ta smlouva bude vymáhána. Ať už vyhraje prezident Sarkozy prezidentské volby ve Francii, nebo François Hollande, nebo kdokoliv. Podaří se mu dát do ústavy, bude chtít dát do ústavy pravidlo vyrovnaného rozpočtu? Pravděpodobně nikoliv. A hlavně budou schopni vyrovnat svůj vlastní rozpočet? Určitě ne. Socialista Hollande už říkal, my budeme chtít revokovat tu smlouvu. Revokovat můžou chtít. Každopádně tuto smlouvu lze jednoduše vypovědět. Smluvní strana řekne, my vypovídáme tuto smlouvu a za půl roku už se na ně nevztahuje. Není tam žádná vymahatelnost. Nebudou schopni ji dodržovat. Je to, řekl bych, záležitost každého státu, jestli si bude zadlužovat nebo nebude, a tato smlouva tomu nepomůže. Je to spíš zoufalá snaha Německa přimět hospodářské odpovědnosti ty ostatní, když už s nimi sdílí jednu měnu. Jenže problém je to, že oni s nimi sdílí právě tu jednu měnu. Německo šlo příkladem a v roce 2009 si dalo do ústavy pravidlo velmi podobné tomu švýcarskému. Liší se v drobnosti. Je to pravidlo, že stát má hospodařit s vyrovnaným rozpočtem. Je tam pár odlišností. Němci si dali pravidlo, nebo dali si tam dovětek, že to má platit až od roku 2016. A postupně se připravují na to a snižují deficit, aby skutečně v roce 2016 dosáhli vyrovnaného hospodaření. Druhá věc, že připouští, že za vyrovnané hospodaření budou považovat, pokud ty půjčky budou do 0,35% hrubého domácího produktu, tedy ten deficit. A další odlišnost je, že oni říkají, toto má platit v dlouhém období, oni říkají v rámci strukturálního deficitu nebo v rámci hospodářského cyklu. To znamená, že oni připouští, že tento deficit může být i větší v době, kdy je ekonomika v útlumu, ale pak to musí být vykompenzováno v době, kdy ekonomika roste. Pokud si Němci budou toto pravidlo dodržovat, tak se dá říct fajn, oni se inspirovali ve Švýcarsku a oni jsou schopni se vyhnout státnímu bankrotu, začnou hospodařit bez dluhu. A je od nich hezké, že k tomu chtějí přimět ty ostatní, asi, ale řekl bych, že ostatní si na to musí přijít sami.
A já bych si velmi přál, aby naše vláda dodržela, minimálně si to vytkla v programovém prohlášení, že chce uzákonit vyrovnaný rozpočet. Myslím si, že je lepší to švýcarské pravidlo, kde nejsou žádné spory o tom, co je zrovna za fázi hospodářského cyklu, nebo to může být toto, nebo podobné pravidlo. Těch příkladů je několik. Ale problém je, že i když by tato smlouva byla všemi dodržována, tak to neznamená, že se to povede. Protože když Řecko, když Portugalsko, když Španělsko sdílí jednu měnu, tak se můžou krásně snažit, odhlasují si vyrovnaný rozpočet, ale čím víc budou zvyšovat daně, čím víc budou škrtat, tím víc jejich ekonomika bude klesat, protože sdílí jednu měnu. A jejich jedna měna není schopná reagovat na hospodářský pokles oslabení. To znamená, oni pořád budou drazí, dokud si neudělají svoji vlastní měnu, dokud se Řekové nerozhodnou, dál už to nebudeme trpět, uděláme si novou drachmu nebo nové řecké euro, to oslabí možná o 40, o 50%, kdo ví, tak v ten moment bude pro všechny levné zase na dovolenou do Řecka, nebo něco z Řecka importovat do Evropy, nebo tam investovat. Do té doby nemají prakticky Řekové šanci se z toho dostat a to stejné potká další státy. Shrnu to. Proč ta léčba EU v Řecku nefunguje? Protože daně nejsou násobilka a prostě zvýšení daňových sazeb prostě neznamená zvýšení daňových příjmů. To vidí všichni i v České republice, že vláda zvýšila o korunu daň z benzínu, z nafty a nevybrala víc, vybrala méně. Teď se jí asi podaří na zvýšené DPH vybrat více peněz od lidí, když budou kupovat léky a potraviny, z toho se dá těžko uniknout, ale zvýšení DPH na stavební práce těžko vládě vybere víc. Ti lidé budou stavět bez odvádění DPH, bez dokladů. A naše vláda jde touto cestou. Řekl bych, že cestou zvyšování daní, cestou hloupého zvyšování daní. Řekl bych, že v tom narazila na určitý strop a že další pokusy o zvyšování daní prostě fungovat nebudou. A i když se o to pokusí nějaká jiná socialistická vláda u nás, stejně to nebude fungovat. Jedna věc je přání, nějaké socialistické přání, druhá věc je ekonomická realita. Druhý problém, proč to v Řecku nefunguje, je, že mají euro, že jejich měna nemůže oslabit vůči ostatním měnám a oni mají měnu, jejíž hodnota vůči dolaru, vůči koruně odráží ne stav řecké ekonomiky, ale stav eurozóny jako celku. Takže v tom je kouskem Finsko, v tom je kouskem Německo, v tom je kouskem Nizozemí a v tom je kouskem Řecko. A tím pádem ta hodnota eura pro Řecko je naprosto nesmyslná a dusící. Za třetí, ekonomická teorie jasně říká, že měnová unie nemůže fungovat bez fiskální unie, ale Angela Merkelová, které zřejmě toto někdo poradil a řekl jí, hele, ale ekonomové už dávno psali, že měnová unie nemůže být bez fiskální unie. A ona si řekla, tak jo, tak uděláme fiskální unii a politickou unii. Ale takhle věci také nefungují. Ta smlouva, kterou připravila, to není smlouva o fiskální unii. Já jsem to překřtil na smlouvu o ekonomickém protektorátu, protože fiskální unie je, když máte jeden stát s jedním rozpočtem, nebo federální stát s federálním rozpočtem, tam se platí přímé daně, z něho jdou důchody, z něho jdou nějaké platby nezaměstnaným. Ale to ta smlouva neříká. Ta smlouva jenom říká, udělejte si zákon o vyrovnaném rozpočtu a když ho nebudete dodržovat, jakože asi nebudete, protože to nepůjde, když budete mít euro, tak pak budete poslouchat to, co vám řekne Evropská komise, kde zvýšíte daně, kde snížíte výdaje, co budete privatizovat. Takže jí někdo řekl, ano, bez fiskální unie to nebude fungovat, ale nevím, jestli to nepochopila. Ono taky fiskální unii totiž v Evropské unii nikdo nechce. Nikdo nechce, aby se najednou sociální pojištění platilo do Bruselu a důchody vyplácely z Bruselu. Aby se daň z příjmu platila do Bruselu a dávky v nezaměstnanosti vyplácely z Bruselu. Nechce to nikdo ani u nás, ani v Německu, ani v Řecku. Jim se tedy nepodaří fiskální unii udělat. Ale nejsou si ochotní přiznat, že problém je v tom, že mají měnovou unii. A jediné, co by pomohlo, by bylo rozpustit tu měnovou unii. Ale oni ne, oni jdou cestou předstírání, že tedy tvoří tu fiskální unii, i když ji ve skutečnosti netvoří. Na úplný závěr bych řekl, co z toho plyne pro nás. Samozřejmě, že vyrovnat státní rozpočet a vyrovnat čím dříve, tím lépe.
Je to ale zbožné přání, protože pravděpodobně tato vláda, když bude vládnout do roku 2014, tak ještě stihne zvýšit státní dluh o dalších 300 miliard korun. A s každým, pak přijde možná nějaká další vláda, oranžová, ta se zadluží. Dokud to půjde, budou zadlužovat. Ale s každým rokem, když zvyšují ten dluh, tak se zvyšují samozřejmě úrokové náklady, které teď jsou 65 miliard ročně a budou 70, 75, 80, budou takto stoupat. Takže kdo bude chtít vyrovnat rozpočet v roce 2014 nebo 15 nebo 16, bude to být mnohem těžší, protože můžete, když nechcete zbankrotovat, škrtat různé výdaje. To, co nemůžete škrtat, jsou výdaje na úroky, protože dokud chcete, aby vám někdo půjčoval, pokud chcete hradit své závazky, tak nesmíte ani na vteřinu se zpozdit s platbou úroku. Samozřejmě nevstupovat do eura. A je velké štěstí, že v euru nejsme. Je to asi shoda okolností, že tam Slovensko je, Estonsko je a my nejsme. Ten závazek ze smlouvy tam být, máme stejný. Proto Svobodní tak apelovali na premiéra, dojednejte výjimku z toho eura. Protože o zavedení eura zaprvé máme k tomu ten závazek, ten je potřeba tedy smluvně zrušit, a za druhé, podle smlouvy o zavedení eura může prakticky kdykoliv rozhodnout Evropská unie, aniž bychom si to třeba přáli. Takže je potřeba snažit se tuto věc oddalovat. Evropská měnová unie, euro, je v tomto smyslu past. Jaká je šance? Tak šance na vyrovnání rozpočtu s touto vládou je prakticky nulová. To prostě oni možná slavnostně řeknou, že příští rok nebude deficit 140 miliard, ale 137 třeba. Tak nějak si to představuji. Můžeme o to uzavírat sázky, ale těžko jako bude třeba pod 100 miliard, to je vyloučené. Ústavní zákon o vyrovnaném rozpočtu slíbili ve svém programovém prohlášení před 2 lety, neudělali proto zatím nic a já se obávám, že udělají, jestli udělají, tak udělají ani ne tak povinnost předkládat vyrovnaný rozpočet, tak tam dají povinnost předkládat rozpočet s deficitem do 3%, nebo řeknou, že když to nedopadne s vyrovnaným rozpočtem, tak se jim sníží prémie o 5%, nebo něco takového, ale ne skutečný závazek hospodařit s vyrovnaným rozpočtem. Jinými slovy, já se obávám, že když nebudeme mít ústavní zákon o vyrovnaném rozpočtu, tak ani kdyby byly předčasné volby, ani kdyby byly volby dřív než v roce 2014, tak to mnoho nezmění. Oni budou dál slibovat a nebudou vázáni tím hospodařit nějak rozumně. Co chci celou tou přednáškou říci, že demokracie jako způsob vlády v České republice, ale i v Řecku, i v Portugalsku, i ve Španělsku, i v Německu, je relativně mladá a neodzkoušená. A je potřeba hledat cesty, jak ji vylepšit. Obávám se, když ji nevylepšíme, když nestanovíme politiku mantinely v tom, co mohou dělat, když jim nezakážeme zadlužovat nebo nezakážeme zvyšovat daně, tak se obávám, že demokracie takto neomezená ústavou je slepá ulička a že skončí, tak jako v Řecku de facto skončila. Oni si můžou rozhodovat o čemkoliv, pokud to je v souladu s tím, co jim říká Evropská unie, nebo skončí nějakým vojenským převratem a skončí i u nás, ale máme šanci ji vylepšit. A to vylepšení můžeme přemýšlet o různých způsobech jejího vylepšení a mně připadá nejlepší inspirovat se v zemích, kde se jim povedlo ji vylepšit. Jako v tom Švýcarsku, kdy si v roce 2002 dali ústavní pojistku proti zadlužování a kde zároveň ústava říká, kam až mohou politici zvyšovat daně. Takže ústava třeba říká, ve Švýcarsku DPH může být maximálně 8% a na potraviny maximálně 2,2%. A kdyby politici chtěli, aby DPH byla vyšší, museli by požádat o souhlas lidí v referendu a musela by se proto vyslovit takzvaná dvojí většina. Většina lidí, většina kantonů. To znamená, že politici, a oni to udělali ve Švýcarsku, ten limit předtím byl 7% na základní služby a 2% na potraviny. A vláda řekla, pojďte nám schválit tady to navýšení na 8, na 2,2. Protože jinak budeme muset
omezit výstavbu tady toho tunelu, tady té dálnice a nevalorizovat důchody. Lidé to přijali. Asi se dá přijmout zvýšení DPH z 2 na 2,2. Tam, kde jsme my, tak se to zvrhlo ve zvyšování DPH, které prostě nefunguje, ve zvyšování daní, které nefunguje. A my vidíme, že politici mají tendenci, přestože to nefunguje, přestože ekonomická teorie a realita jasně říká, že to nefunguje, tak to dá zkoušet a zametat věci pod koberec. Protože to ovšem pravděpodobně nedopadne podle našich přání, protože tato vláda rozpočet nevyrovnává, nepředkládá ústavní zákon o vyrovnaném rozpočtu, tak se o to musíme pokusit my, co se nám to nelíbí, co jsme založili Stranu svobodných občanů, co jsme se k ní přidali, pokusit se prorazit tu bariéru a pokusit se tedy sami prosazovat tyto věci. Pokusit se dostat se do sněmovny a říct nějakému uskupení, ano, podpoříme tuto vládu, pokud se zaváže přijmout jasný zákon o vyrovnaném rozpočtu. Ta šance je těžká, protože politici v etablovaných stranách tvoří jakýsi kartel, rozdělují si peníze z kapes daňových poplatníků, aby bylo těžší se mezi ně dostat. Přesto se nám podařilo uspět v některých volbách. Já tady vidím Pepu Kálese, zástupce Svobodných v Chrudimi, kde se jim podařilo získat 8% a dokážou prosazovat skutečně ekonomicky liberální politiku a politiku zdravého rozumu i na chrudimské radnici. Podařilo se dostat Svobodným do zastupitelstev i v jiných krajích. Takže tam, kde se nějaká práce odvedla, se to povedlo. Proto bych prosil všechny, pojďte do toho s námi. Těžko se něco radikálně dá změnit v krajských zastupitelstvech, ale je potřeba opět ukázat politickou sílu a připravenost a směřovat naše úsilí na krajské volby, protože to předznamená, jak třeba budeme zase o kus úspěšnější v těch parlamentních volbách. Takže v tomto ohledu ty volby považujeme za důležité. No a buď se to povede, anebo se Česká republika dál bude postupně přibližovat k té cestě, kterou se vydalo Řecko, kterou se vydalo Španělsko, Portugalsko a další státy. Takže nic není ztraceno, když se budeme snažit to nějakým způsobem. Děkuji za pozornost a jsem připraven pro dotazy.